Tak naskytla se situace, že bych se mohl jít vlastně na zkoušku to vyzkoušet a vlastně jsem neváhal, protože když jsme tady hráli tu baráž se Sokolovem, tak se mi tady líbilo. Sice s fanouškama to bylo jaký vyhrocený a tak tomu patří. A takže jsem to nemohl odmítnout a zatím se mi tady líbí, takže doufám, že tady vydržím. No. Takže nějaké zázemí nebo hráči, co je tady třeba, co se vám líbí, co se třeba až tak dobré není? Tak parta super. Kluci jsou v pohodě, přijali mě, takže já si myslím, že jaký nejsem úplně jako špatný do party, nebo že zapadnu lehce si myslím, a jinak zázemí a všechno je super, všechno funguje tak, jak má, takže. Nějaké třeba osobní hecovačky ještě z hráči, proti kterým jste hrál loni tu baráž, ještě třeba byli, nebo nějaké třeba osobní hecovačky, nebo něco z hráči, se kterými jste loni vlastně se v té baráži potkali a dávali jim tvrdé hity a tak dál? A jo, tak něco proběhlo, bavili jsme se o tom a tak teď už to je jako spíš sranda, no prostě. Teď už je to jenom takový humor v kabině a jinak to neřešíme jako dál. Jak asi to vypadá s těma šancemi, že tady vlastně zůstaneš, když teda v Havířově si dal všechny tři zápasy, tak jak to asi vidíš nebo co k tomu víš? Tak já nechci předbíhat, já doufám jenom v to, že mi to vyjde, že tady zůstanu, byl bych za to rád určitě. A je to vlastně akorát, no je to na mě, ale je to i na vedení, jestli mě budou chtít, jestli budu platný hráč a takže tak, takže doufám, že to klapne. A teda k těm fanouškům sleduješ třeba i ty diskuze na internetu, nebo tak to, jak co třeba o tom píšou, jak se řekněme rozpolcení, nebo? Tak já osobně se snažím to nesledovat, ale samozřejmě se to ke mně donese, protože na Facebooku to čte hrozně moc lidí a na těch fórech, takže mi někdo z kamarádů vždycky třeba napíše, četl tady to nebo tady to, tak se na to podívám, ale já osobně na to nereaguju. Já jenom doufám v to, že se vyčistí ten vzduch tady mezi náma a že mě vemou jakože mezi sebe a bude to v pohodě. Budeš třeba, nejvíc jim třeba vadí to, že vlastně si nadával na Facebooku na Moravu, nebo nevyjadřoval se úplně lichotivě, můžeš třeba k tomu něco říct? Nebo? Tak určitě k tomu můžu říct to, že vlastně já jsem přerovský fanoušky neznal, oni neznali mě, my jsme první zápas hráli v Sokolově a tam vlastně první nadávky od koho byly jakože tady od kluků, nebo jako od fanoušků na moji osobu, nebo na Sokolov, nebo na Facebooku mi chodili urážlivý zprávy od nějakých tady fanoušků nebo něco, takže vlastně to byla akorát moje reakce na jejich chování a hrál jsem s nima jakože takovou hru prostě a akorát, že někdo z nich to asi nebyl schopný jakože pochopit, no. Já jsem vlastně psal akorát věci, které oni skandovali na nás, úplně to stejný, takže. Takže myslím, že v případě, že tady zůstaneš a ti fanoušci tě nějak přijmou, tak dokážeš taky zpětně, jak kdyby s nimi mít už dobrý vztah? Tak já bych si to byl schopný s nima klidněji vyříkat, jakože normálně se o tom pobavit, protože k tomu sportu tohle prostě patří. Myslím, že oni taky, když to vemu takhle, tak nefandí, jakože by byli úplně svatý nebo něco takového, ale jak já říkám, to k tomu patří a mně se to líbí, když jsou horkokrevní. Když to má prostě šťávu, když se prostě řve i zprostě, nebo prostě je to dobrý. Takže řekněme, že kdyby jsi tady zůstal a nějak fanoušci projevili zájem, tak by se s nimi klidně setkal a probral tyhle věci a tak? Určitě, tak já bych chtěl, aby poznali, že jsem úplně v pohodě kluk, který prostě nepřeje nikomu nic špatného, nebo takhle to, že něco proběhlo na Facebooku, nebo na nějakých sociálních sítích, nebo ať už z ledu a z tribuny, prostě k tomu to patří a myslím si, že by to každý měl vzít, tak jak to bylo prostě a tak to funguje, že jednou seš v nějakém klubu, pak seš zase v jiném klubu a prostě nikdo se na to neptá, co bylo podle mě teda. Takže jsi tohle už třeba v nějakém jiném klubu, kde jsi hrál, nějaké takové víc osobnější, řekněme, sport, nebo jestli v nějakém jiném klubu, kde jsi hrál, si třeba zažil nějaké takové, řekněme, víc osobnější a nejenom klubové spory, nebo já nevím, to není to přímo spor, ale samozřejmě, víš, co myslím. Tak spory jsem nezažil, tak já jsem vlastně vystřídal asi 5 klubů, když to vemu takhle a všude jsem vycházel jakože tak nějak v pohodě, spíš letos, když jsme jezdili někam do Tábora nebo do Jablonce, tak tam to bylo takový vyhrocený hodně, že jsem slyšel na svou osobu dost urážek, ale já se tomu spíš zasměju a jako nějak to neřeším, no prostě. Na druhou stranu, když bys tady stál hrát, tak si říkal vlastně v rozhovoru pro hokej, že se ti celkem líbí ta atmosféra, kterou dokáže vytvořit a tak? Tak určitě říkám, že mám rád takovou tu horkokrevnost, když to má prostě šťávu, když to na tom zimáku žije. Mně se to líbí, hraje se mi dobře i musím říct, když mě někdo nadává na moji osobu, tak mě to akorát vyburcuje k nějakému lepšímu výkonu, takže
to má. Máš třeba zhruba přehled, jak je na tom Přerov ve vztahu k jiným klubům, které teď potká v první lize, třeba Prostějov, Havířov, taky to budou ještě víc vyhrocené zápasy? Tak já vím, že asi s tím Prostějovem jsem slyšel, jako od kluků by to mělo být jakože derby a mělo by to být dost asi vyhrocený, že oni mají taky údajně takový super fanoušky, jako my tady v Přerově, takže na to se těším. Tak díky a ať se daří. Jo, díky.